Takže na zdraví, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz. Dneska jsem tady u dalšího videa, takže si nezapomeň užít video, dej na tohle video like, pokud se ti líbilo, po případě odběr, pokud jsi tady nový, a my jdeme na... No, tady budeme muset to docela dost udělat, tyhle, tady je medek. Půjdu doprava. Mám turbo, sice to nejede rychle, ale aspoň něco mi to přidá. Může to být zajímavý docela. Oni mají Buráka, Leoparda, Centuriona, Panteru, ty krásy, jako zajímavý. To je S5 mají, jo? Co máme my? ISU 152. To je S5 lepší, bych řekl. A ty bys měl být rychlejší, pokud vím. Akorát, máš tam turbo, nebo? Nemáš. No i tak jedeš stejně rychle, možná i rychlejš než já, tyjo. No, jedeš ještě rychlejš jak já, a to mám turbo na tom tanku. Ještě v tom vylepšeném slotu. Nebyla to dobrá koupě, ty vole, měl jsem si šetřit na toho Buráka spíš, tyjo. Tady ten tank, ty vole, to všichni hypovali a nakonec to byla pěkná blbost. A Burák, na druhé straně. 45 TPčko. Leymar, pojď. Jo, let's go! Ne, tomu se říká zlatý ručičky, Vejmar, to je rozdíl. Ale další, pojď. Mi zajede za barák, ty vole. Škoda. Ty docela bych tady počkal. Cesko, hele, cesko, cesko. 410, kámo, ty vole, to je alfa. Pů, alfa omega. Já jsem si vlastně na něj koupil stabilizátor na ten tank. To byl dobrý nápad. Burák. Proč nejde spotovat? Já nemám depresi, jako no, já zkusím spíš tady, odsaď. Odsaď se bojím těch dvou arty, aby jako... A svítím, něco tam je vzadu. Něco tam je. Svítil jsem. O, oni na nás trošku jedou, Vejmáros. Stáhni to, stáhni to, stáhni to, stáhni to, nebo? Oni nás jedou pušnout. Jeden. O, Leopard je tady. Dostal. No, trošku artyny by mohly něco dělat. No, ne, ty naše! Ty naše by mohly něco dělat, ne ty nepřátelský. O, tady mě střílí. Ne, já je budu spotovat na proxy, Vejmar, v klidu. Když náhodou by pošli tohle křoví. Arty nevíš? To by se ale musel trefit, že jo? No to žije furt to 45 TPčko. Vejmar, já tady sám držím 5 tanků. Dobrou noc, pane Hayden, dobrou. Zapte ho!
týden jsem tady byl, brácho. Let's go! Kámo, ten stabilizátor toho dělá jako hodně, Weimar. Je tam v tom křoví někde. Kamo, ty artináři, to je prostě normálně... Takový riskantní manévr. Centurion. Cesko. Pojď mi, Mare, to je naše tady to. Co dělá, ty vole? Ale to je zpětka. Kámo. Jako sorry, ale tohle je jeden z nejhorších sedmičkových tanků, co tady proti mě chudák cápek, já urca lituju. Zde mám teďka takovou radost velkou. Jak to? Já ho taky dinknul! No, povídej. Jsem zabil toho skurveného komára, co mě vole už po 6 po 5 mi zbručil v noci u. Let's go. Zabil lepačko z mrde. Jinak Weimar cápek s tím sůčkem už je tady. Někde. Střílel tam ode mě z toho kopečka. Má mě na 2 hity, já to prostě pušnu. Tebe má, no, možná na hit, když dá high roll, no. Pojď toho Centuriona dozad. A s TSkem, pojď na ně, teď uvidíme, kámo, úplně krásně. Jo, dostal jsem hit, dobrý, a můžu jet. Teď nabíjí nějakých 12 vteřin. O, Artina! Weimar, to je tvoje! Tak je moje. Pojď s tím sůčkem, ještě si dám poškození. Kamo na to, že to má takovouhle jako... O, mě dinknul! Kamo, to musí nasrat. O, mě dinknul ještě ze zhora 3000 damage, Weimar. Ten push, ty vole, se vyplatil, ty jo, tam zůstat. Jak by nás ten leopard přijel, si myslím. Oh, 170 tisíc kreditů, ty krávo, let's go. Oh, 3500, jo, co si nastřílel. Let's go. Jdu na záchod, let jsem tady. 180 tisíc čistýho, Weimar. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, ještě jednou budu za to neskutečně rád. Chci poděkovat všem členům a všem donátorům. Mějte se a zatím čus, pa, pa, pa.